Já jsem moc ráda, že jste přišli všichni sem do divadla na historicky úplně první talk show, která se jmenuje S Adélou. Petr Švancara, znáte ho někdo? Já tady mám manželku, takže tam mě zná. Kde pak jí máme? Nevím, někde tady, já to není vidět. Přihlaste se, manželko, ať už jste kolikátá. Jo, tady je v prostě. Jo, vy taky. Holky, manželka. Tam máme manželku, dcera. Výborně, i děťátko. A tady se teďka hlásí taková paní v černolosa. Jasný, tu neznáš, že jo. Musím to radši prověřit. Výborně, tak to nám to začíná. Já jsem Jsou tady vtipní lidi. Já jsem myslela, že to bude jiskřít až mezi vámi, ale tak to je rychlovka. Ještě někdo tu chodil s Petrem? To je super. Nebojte se, milá Kamilo. To všechno probereme, jo. Tam se hlásila paní asi v 80 letech. Ne, paní to. No, ale tak dbáš na image, že jo? No, byl jsem ten, který se vlastně často do toho zrcadla dívá. Už ne? Fotbalisti si myslím, že jsou takový. Hokejista vyplivne zub a... Takže počkej, chodí radši modelky s fotbalistama nebo s hokejistama? Logicky. Logicky? No jasně, no tak co pak. No a jakože vydělávají víc i? Člověče, to si myslím, že si troufnu říct, že tak může být podobně, i když ty Takže mají méně spocený kluky bez těch betonů na nohách, no, bez té deky na hlavě. Oni mají větší zadek, já jim říkám prdeláči, a mají vlastně, že jo, každý týden vyplývne ten zub, takže oni, pojď prosím tě se mnou na kafe. A proto chodí na kafe. A my víš co, a my nagelování, učesání, oholení, rozumíš, jo, já jsem teda nikdy nebyl úplně extra vysportovaný, ale tak štíhlý. A teď jsi? Teď jsem tak jako se snažím a ještě bych mohl víc. Já jsem si totiž myslel, že jak se přestěhuju na tu vesnicu, že já vlastně odevřu dveře a už tu jako můžu běhat. No a to. Nemůžeš. Manželka jo, ta běhá snad každý třetí den, ale já prostě, jak jsem to měl jako nařízený, tak já prostě mám k tomu blok. Jo. A kdo ti to nařídil na té vesnici? Nařízený jako v té práci. Jo, v tom práci. Fotbalu. No ale máš takový bicepsy, jakože dal si no to zkušelku. Jo, mě to leze sem jedni a tady takhle do toho. Jo, vole se to A ještě jsem zjistil tady, takhle. To se musíš to otočit. To se díval takhle v zrcadlu, no. A to je ne, prdel to není vidět, to vidím. Já tomu říkám podkůlčí. A je to kecám, to se dělám prdel. A mně se líbí to slovo, podkůlčí. Jo, to je jak v zámku. Já rád vymyslím jako nějaký takovýhle, a ano. Proto se k tomu vracím, k tomu gelu, protože já jsem jednou vlastně... jsem myslel tenhle gel. K tomu podgelčí. Ne ten metrosexuál, nebo metropražský, nebo jste. No. A takže já jsem pak nějak prostě... Někdo mi říká, ty nejsi ani spocený, já jsi krásně učesaný po zápase, když jdeš na tu tiskovku, já říkám, vole, nemusím být nejlepší, stačí, že jsou nejhezčí, ne? Ale pak jsi našel podkůlčí. Pojďme od něj. Zkracuju si to. Ostříhané nohy. No, tak jako zkracuju si to. Mě... Jako nůžkama nebo čím? Nemám... Ne, to jsou normálně strojky, to neznáš, ty máš dole to? Neznám. Já si myslím, že tady sedí přítel, ne? Tak on by mohl pak říct. Příteli v pohodě. Hele, já a nebo jedeš tohle ještě jako? Žádný křičky nemám, pojď. To je dobrý křiček. No, vy to... Ale ten je jako to musel být kurva dlouho srste, ale. Ach bože, vraťme se k tvým, no? K tvým nohám. No. Tak máš tam takový trošku lézy a potom... co je léza? Ne, takový babina, jako... No tak kdyby jsi dokopané, jsme hráli včera nebo kdy. Jo, buď úterý. Fotbalista nebo neděli, no. Pikař, ale... Pikař? To mají pikaři takový. Jo, no mám to dokopaný, no. Ale takže si zkracuješ chloupky no. A přesto máš kalhoty takového střihu,
To jsem si koupil kvůli tobě. To jsi hodné. Já jsem, proto já to, na to chci upozornit, když jsi to koupil kvůli mě, ta šňůrka mě zaujala. To se teďka prej tak nosí, mě bylo řečený. Jako v butiku. No, ale... Borci říkali, dobře suší. Pozor, já jsem věděl, že jdu do toho show, která taky může zaniknout, tak jsem do toho, tak jsem do toho nedával tolik lovu. Protože mám rád selský rozum a nevím, proč se ve fotbale kleká, protože nejsou rasista. Proč takhle to snad já přece... jsem myslel, že ti černoši vadili ve sprše. Jo, takhle. No tak vadili, vole. Tak. Proto máš černý gatě. Protože mám S-ko, vole. Ale ty to... A jak, když už teda umíš předvádět tyto psa, jak vypadá S-ko? My co... Ne, promiň, M-ko, promiň. Jo, ty s ním mluvíš. Já se takhle s ním... Já se taky omlouvám, promiň. Já se s ním pobírám ve vaně. A musí tam být pěna. Jakože tajemství pod... No tak samozřejmě v té sprše to je věčný téma, že jo, fotbalový, takže ti, co jako mají ty stavy větší, jako, nebo XL-kaři, jak my říkáme. Stavy? No tak... Jakože to postaví v té sprše, ne, já jsem tušila fotbalistech lecos, ne, ale... tak prostě ti, co mají XXL, vole, tak ty se koupou půl hodiny, že? Jo, takhle, že oni tam ještě no. Schválně vycabrají no. Teplou vodu. A nám S-kařům ještě říkají, nechceš šampon? Jasně. Vole, nechci, já jdu pryč. Takže ses nesprchoval. Sprchuješ se ale jenom rychlovkou takzvanou. Já si doma dám vanu. Já už se na to těším. A jdeš pryč. Milí diváci, teď přijde, to už jste slyšeli kdo, asi jste to i četli na vstupenkách, ale je to úžasná zpěvačka, která chce zemřít šťastná a je tak strašně milá, že dělá šťastnými všechny okolo. To uvidíte teď, takže přivítejte Martu Jandovou. Krásný dobrý večer. Na tom jevišti já netancuju. Kolik můžeš já mít roku? Jako já prostě no. Takhle, nic tady není, já takhle Počkej. Prostě, já takhle skáču po jevišti, zpívám, jo, a teďko se podívám do zrcadla po tom koncertu, vidím ty vrásky, takové ty věci a říkám si, tyjo, jak dlouho může žena, do jakého věku může žena takhle skákat po jevišti? Zlato Vrátka, a muž, to je jinak. No. Mick Jagger, jako, a furt to vypadá superově. Ale u té ženy taky. Že těch žen moc není, který skáčou no, a tak skáč. A dělají... Ne, tak skáč a my ti řekneme. No, tak to vyzkoušíme, až nebude 80. Mně to právě přijde sexy, jako čím no. Starší, jako něco dělat takhle, tak je to dobrý. Jako fakt mě to přijde jako dobrý. A i třeba ty zpěváci, ne? Tak kolik má Rolling Stones třeba, nebo ne, ty jsou mrtvý? Ten má všichni. Ne, to je super, že si Martu přirovnal. Táta se teďka bavil o nějaké kapele v rádiu. Tvůj táta, no. Mají výročí, ne, jedou. Ano, 60 no. Olympiku, no. No a ten tam možná už neskáče, že jo? Už je... No počkej. A skáče. Jede jako na klid. Skáče, jo? Skáče. No, jako no neskáče, ne, ale ne. Furt dělá tohle. No to jo. A chodí po jevišti takhle, jako. A teď hraje tenis, jo, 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 to dělá. To a hraje tenis třikrát týdně. A to jo, s Vojtou, to víme. Ale tam jde o to, no, že... jak se jmenuje ta kapela? On ji má hrozně rád. Olympic. Die Happy, Rolling Stones. Rolling Stones? No. No žijou, ne? Žijou. No, tak já, víš co, jakoby mrk. Za hranicama, tak já mám horší ty. A on právě, a ty mají, kolik mají? Ty taky mají skoro. 7 pětek, taky borci, taky, ne? No, ty, já bych no, řekla, a ty jedou furt. A mně se to líbí, že tíhle borci v uvozovkách, nechci říct dědečkové, jo, ale tak mají, oni jsou. Jakože, ale nebereš to tak charitativně, jakože je to roztomilý, že oni ještě je to něco. A je to pecka a ba naopak je v obdivu za to, že do toho takhle jdou. Že prostě právě nedělají toho tátu, jako sorry. Jo, jakože, ale jo. Táta taky udělá, tady to kolečko se udělá dobře. Ale víš, jestli to není takový ten návrat, jako u těch dětí je ňuňu, to je hezký, že jsi to udělal pak v tom duchu, teda ještě zvedneš nohu. Je to obdiv, ne, není to lítost, je to obdiv. Jo, je to obdiv, dobře. Když jsi potkala svého muže a zjistila si, co dělá za práci,
Jenom ta představa. Pamatuješ si ten moment, kdy jsi zjistila, že je ginekolog? Já jsem to viděla dopředu, ale to je nadlouho. Jo. Já jsem, mě jednou zavolala žena mýho táty a řekla mi, Marti, prosím tě, protože ona pracovala v nemocnici, kde on rodil a staral se o ženy. Počkáte, já se ztrácím. On jako pomáhal. G-mail. On je doktor, já nevím. On je ginekolog. On je ginekolog. No. A je, tam už to jede. Tam se rozjela plejada. Ne, a mě taky. Když jich máš 26 za den, tak to už není úplně je, ale únava. Ne, ale no, ten, mě zajímá ten moment, jakoby, tak, ne, tak toho prvního rande. Já jsem věděla, že je gynekolog, když jsem si myslela to rande. A ale potom, zavolala mi ta Alice, no. Žena mýho táty, a řekla mi, prosím tě, u nás v porodnici je jeden doktor a je sám, nikoho nemá, ani děti, neboj, jakože, možná se bála. A on, jako on tě má hrozně rád, jako moc se mu líbíš a nám, on je hrozně fajn a on by tě poznal pozval na kafe. Tak jsem přišla a... Ne. Někdo si pokecá u kafe, někdo u gynekologa, že? Ne, tak já jsem řekla, tak jestli chce, tak... A ona, on je fakt strašně hodnej, pojď. Tak já, ježišmarja, tak... Jenom říkám ano, že jo, tak jsem řekla, tak jo, tak mu dej to moje číslo. A asi za pár dní mě přišla SMS-ka, ahoj Marti, tak ke mně doputovalo tvoje číslo, ano, rád s tebou půjdu na kávu. A já. Jsem si říkala, jako to je fakt hodně divný. Tak jsme netušili, tak jsme se potkali jsme se v Praze na jedné lodi, dali jsme si víno a já už jsem, když jsem ho viděla, jsem řekla, tyjo, to není vůbec můj typ, protože doktor, já jsem vždycky chodila s rockerama, jo, tady potetovaný džíny prostě, kluci, že jo, furt takhle nějak ty vlasy a furt prostě nějaká hudba, tak, a on měl, myslím, že nějaký polo tričko a ten svetr přes ramena hozený s těma rukávama. Takže takový, jak tomu říkáš, retro? Ne. Metrosexuální. A to už tíhle, jak to mají ještě vyrovnaný na takovou tu rakouskou módu. A tak úplně na Ježka a brejle a takové ale byl strašně milý, teda je fakt, že jsme vypili flašku vína. Já mám pocit, že jsem mu řekla všechno. Najednou byl hezčí? Nebo hezkej byl. Rozevlátej. Hezkej byl, ale to je... No. A ne, vypili jsme dvě, dobře, přiznám se. Já jsem mu řekla všechny svoje tajemství a řekla jsem si, to nemůže být jako můj kluk. Já nemůžu říct svému klukovi na první, to je jako nejlepší kamarád, prostě on je asi gay, jsem si říkala. A prostě, a teďko, ale on, když jsme byli už trošku jako teda připitý, tak on mi řekl, hele, kde jsi mě v té porodnici viděla? A já jsem tě tam vůbec nevěděla, co? Ale oni mi říkali, že jsi byla jako v té nemocnici, že jsi tam viděla na chodbě a poslala jsi mi tvoje telefonní číslo. Jo, oni to nás takhle jako ušili, ale podařilo se. A teda, když už jsme u toho, tak musím historku, jak jsme spolu teda randili. No to mě zajímalo. Takže první rande. Já, tohle jsou všechno krásný guláše, ale teď... Ne, to je tak hezký, teď ale... Teď je to DPH, přátelé. Pozor. Druhý rande mě pozval do kina, pozval mě na film Lidice. Takže já jsem probrečila celý film a on mě teda aspoň šmátral po té ruce, jak jsem říkala, už se dotýkáme jako. A na třetí rande mě vzal do restaurace a šli jsme pěšky opravdu asi 8 kilometrů přes, jako z jedné úplně z kraje Prahy až ke mně na Vinohrady, přes Karlův most, trošku pršelo, ale bylo příjemně. A na tom Karlově mostě on už mě jako vzal kolem těch ramen. Pak jsme se někde zastavili a já takový to, teď mě políbí. Budem se líbat? Ne. A on, ne, tak jdeme dál, a já. Říká, tady byla slina, no, jo, takhle. Kapříka. Nebudu levná, jako takhle. A šli jsme si z Karlova mostu až na Vinohrady, on to docela je dost, no to je trošku do kopce, docela daleko. A došli jsme a pokud jsme se jako drželi, nebo za rámě, nebo za ruku, já už nevím, a to bylo furt ve mně prostě, to naždímání všechno. A no to jsme, asi taky přišli, očekával, no, že? Jsme přišli k tomu našemu baráku, kde jsem byla v bytě, no. A přišel a řekl, tak já teďko odjíždím na 14 dní pryč a tak se uvidíme, jak já tě po těch 14 dnech zavolám, tak ahoj. A přišel a udělal jako, já ti nedám pusu, jenom jako. No já jsem... Jenom jako. A udělal tak, ahoj. A odešel k tomu taxiku a já tam stála úplně jako, to není možný. Ale pozor, přátelé, můžeš si stoupnout, prosím tě. No, stoupnu si, já se...
připravené. Tak on od... tak on odcházel. No, otočil se. Otočil se. A ty? A já. A zůstaň stát a neuhni, prosím tě. On jenom udělal. A udělal. Jo. A čau. Tak víc. Promiň. Ne, já jsem v pohodě. Víš, já jsem očekávala, že přijde a že prostě najednou nechá toho taxika odejít, že mě bude líbat a že se mi zatočí hlava a všecko. A on mi vlastně dal opět jenom pusu a odešel. Já jsem si říkala, a já jsem si fakt myslela, že je gay, že je na kluky. On dělal takovouhle pusu? Jo. Já jsem se bál jenom, že mě nechci dát jazyk. Ne. Já jsem viděl to. Ne, já jsem se bál právě. Ne, on mi fakt dal jenom jako, ty to bych neudělala. To bych neudělala, jsem vdaná. A ty jsi taky vdanej. Já jsem prostě, on mi dal tady tu krátkou pusu a já jsem byla strašně zklamaná, protože to bylo tak hezký všecko, soupe, potím z toho. To bylo tak... Ale my čekáme pořád, my čekáme s Petrem mám, pořád na tu první, čekám, první tyvo, prohlídku. No, a ty mám... Ale on není můj doktor. No on já dokonce, když jsem rodila. Ale právě, to jsem se... Mě by zajímalo, jak na to gynekolog jde. Právě, přesně. Tohle to tady snad všichni čekáme, ne? No tak... Třeba takový to, že přijde ze sprchy, já snad začnu dole. A nebo je půl hodiny nahoře, tak já nevím. Já bych to, přátelé, já bych to fakt chtěl vidět, jak to s těma gynekologama je. Je mi jasný, že určitě oni ti řeknou, jasně, my rozdělujeme práci. A to víš, že jo. No ne, ale jestli se stalo, že potom máš pocit, že tě třeba vyšetřuje. Ne to. Ty vole, tak tohle jo. Tohle jo. To by bylo strašný. No. Že by jako, počkej. My jsme... Máš zvětšenou dělou, lásko. Asi my to možná přeháníme. Ty. Možná, ale ne, právě ale proto chtěli, se... Třeba je víc citlivější, já nevím. No ale on je... Ne, to, ne, právě, že... Ne, nechceš se o tom bavit, dobrý, ale... Hele, já si myslím, on že ví, bude... On ví, co je, tak to já tady mám dvě brněnský přehrady, vole. Nejšťastnější manželství je, když my couváme. Je, to mi říká kamoš, který má 72 let. Borec tady má pumpu celkem zkušený, jak je Jura Hunkes, dobrý borec. Mám ho hrozně rád, je také můj druhý tata. A on vždycky říká, vole, proč myslíš, že jsme tak spolu dlouho? Protože já couvám. Že vlastně už neřekne... To vypadá, že ženy jsou harpy a nějaký vampice, který skáčou. Přesně takový jsou. Přesně takový. Přesně. Já jeden díl bude DJka, prosím tě, protože... Tak každý to zná od... Cítíš se jako vampice, nebo ne vampice, jo, ale nějaká harpie, která by jako útočila na ty muže. No musím říct, že tak když to poslouchám, tak... Ne, máte rádi, když je po vašem, tak si to Ne, vyhodnotit. Si myslím, že možná chodíš do míst, kde se vyskytují tyto typy žen. Ne, my jakoby jenom se snažíme, aby se to dělali správně, aby vidíme, jak to děláte. A přátelé, a já souhlasím. Souhlasím. Takže toto je recept na šťastné manželství. No jasně, protože myslíš, že něco doma prosazuju? No. Nevím, jaký chtěl z dům? Starý nějaký rozbitý? Já jsem se neptal. Je lepší, když je to po vašem. Mám klid, mám pohodu, navařeno, sex,
A... Počkej, Peťo, sex jsem četla, že máte jednou až dvakrát týdně. Stále platí? Jo. Kde jsi to četla, prosím? Na internetech. Peťa je hodně... Já mám rád, že o sobě všechno řeknu, ať se mě na to pak ty lidi nemusí ptát. Ne, já mě... Já... Já samozřejmě zvídavě bych ráda věděla, podle jakých klíčů se ty dny volí. Takhle. Jestli... Já se začínám bát tady ty, takže... Jsme rozjeli super debatu. No. Tak nejhorší na vaše největší... Nebo... A vás to zajímá, že jo? Největší slabost je menzes, to víme všichni chlapi. No, počkej, ale tak... nebudu to říkat. Marti, co jsi chtěla? Ne, pokračuj. To nám jako chlapům celkem vadí, nebo aspoň teda já jsem ten typ, ale... Mám rád, tak někteří, to jim je to jedno, že? Rudý može. Že Marta jak dělá. Oni ti Peťo. Ne. Doktor když... to zná. Ne, já jsem měl labradora tady žhárala, ty vole, tak celá ulica, vole, normálně borci, vole, jako psi, normálně. Já myslela, že ti tvoji kamoši, ty jsi ty taky. Počkej, ne, Peťo, jednou dvakrát týdně. Jednou dvakrát týdně, myslím, že to je normální jako frekvence. No. Jo, to jo, ale zajímá mě, jestli je to středa, pátek, nebo ne, nemáme je to podle zásluh. Musí být nálada. Uh-huh. A nálada se tvoří. Ale pozor, já jsem zase tolerantní, takže musí být nálada na obou stranách. Ne, takže to není takový to, jako že dělá míchaný vajíčko, a já teďka rychle, vole. To bude rychle ušlehaný. Je to takový... Já chci, aby to tam mělo jako všechno, a i trošku té romantiky, aby takže tam bylo svíčky, všechno. Romantická hudba, růže do vany. Kvůli těm 6 minutám mají ze sprchou, vole. Takže to právě musíš, ty to právě musíš natáhnout tou předehrou, ať to není jenom těch 6 minut. Otočme ten list. No to otočíme, ale k tomuto tématu se vyjádřila, tak vy to máte jak? My to máme moc hezký doma. U nás teda první, kdo usne, je můj muž. Ono se to o nich dobře mluví, když tady nejsou, že jo? Ale on, když má 26 pacientek za den, tak... tak se doma svalí na gauč. On dá ruce do heřbánku. Mu se akorát blbě říká, klidně to pak vystříhnete. Do piče, vole. Speciální boty. Takže se mám vyzut? Uh-huh. A nejsi u gynekologa. Já úplně nenávidím ty boty, když tady jsou ty nálepky, vol. Já to půjdu vrátit. Jo, to je půjčený. To není moje velikost. Počkej, to je i moje jako velikost? To je tvoje velikost, zlato, máš větší. A teďka mám co udělat? Obuj si je. Já mám pro tebe úkol. A to je vtipně, jak vypadají ty boty jako menší, než ta je jeho noha. No. A tu mám ještě takovou historku. Já mám šatnu v prvním patře a jsou tak línej, že jsem zapomněl ponožky nahoře. No to nevadí. Tak už jsem nešel, tak abyste nevěděli, že on nemá ponožky. To se tak jedno. Nosí, ne? Nebo ne? Musíš nosím ponožky do toho, ale byl jsem tak línej se vrátit už potom, když jsem se oblíkal. Ty máš šatnu nahoře? No v prvním patře. No. To víš. Takže patrovej barák. On má šatnu tady? Ne, jo, jasně, on dostal šatnu. Tohle je co? Já jsem se přeříkala tady. To tam nech. Ne, víš ty. To tam nech, jak mám žonglovat. Tak to urví. Počkej, to tam nemůžu nít. To dám do tanečních. Tam nemůžu. No, to se tam musíš narvat, to je... To tak je? No, to je pocit ženský život. Ty vole. No. A to je, já jsem vzala tvou velikost. Ty moje odřený nohy, dívej tady. Vole. No právě jsem se ptala, kde ale máš hezký nohy. Má je oholený. Teda okupírovaný. No takový hezký prstíky, ty jsi byl na pedikůře, vi? No to já se o to starám, to zase jako, víš co? Wow. To nejde.
Je! Počkej, tak já nemusím. No počkej, každopádně... Pojď, kolik dáš nožiček? Můžete to počítat, je to do tří umíte drám, všichni. Raz. Ty vole, to má jakousi špicu, každé světlo. Jo, ty vole, ono se to nemohne. Já jsem škodolibá, já jsem tak... tak jsem doufala. Ty vole, dvě? Wow! To je strašně super, ty vole. To, děkuji moc. Viděli jste někdo Martu v tváři? V tom pořadu? Viděli jste ten díl, když byla jako Beyoncé? Já nevím, kdo to je, ale... Beyoncé je taková jako... To je zpěvačka prostě. No, americká, jo, ale to by se tě bavilo. No, krásně tančí. Mě tam právě krásně tančí a já jsem si říkala, že by nás Marta mohla naučit část, ve které tvarkuješ. No, já už to neumím. No právě, taky ne. A Petr se to rád naučí poprvé. Tvarkuje nebo jak? Tverk. Ne, no, tverkuje. To není úplně, ona tam... No. Ona... Ne, ona dělá... Počkej. Tak tohle ještě umím, ale potom je to... Ona dělá, že... A je to neuvěřitelné. No. Musíš jako... Hele, koukej. No, ukáž. Ale to rychle, jo? Tady, no, takhle to stojí a jenom... Jak... A teď pojď rychle. Ještě spolu. Já to umím třeba 8krát, ale dobrý. Tak no? Pomalu. Pojď. Je takhle tak jednodušší, jo? A takhle strany to jde. Ale to není ono, ale ona dělá přece to jistě. Já to neumím. Tak to je všechno, to byl úkol. Milí diváci, já myslím, že tohle bylo úplně krásné zakončení. To dneska pro vás tady byl hostem Petr Švancara. Marta Jandová. Hrál DJ Čas. Děkuju moc, děkuju. Adela i první show. Děkuju moc, děkuju divadlu Bolka Polívky. Mějte se krásně a příští měsíc 16.11. přijďte zase, ňuňuňu. Já tady budu zase. Dotečky, ty zase budeš. Já tady budu. No jasně. Mě to baví, to je docela dobrý tady. Jo, my si tě tady pozvem jako takový pérok. Takže děkujeme moc. Petr Švancara, Marta Jandová. Děkujeme. Děkuji.